Čus, píčus. A já jdu projebávat svoje prachy a jdeme se otevřít pro začátek KVPčka. Prosím, prosím, prosím. Jestli mi nepadne něco dobrýho, tak se poseru. Tak jdi do piči. Vormogod. Jdeme dál. Ty píčo, prosím. Ne! Do prdele! Totální šitka. Jdeme na AKčka. Jestli mi nepadne aspoň jedna věc do 5 eur, tak se naseru. Do prdele! A teďka nevím, co jí to otevřít, ty vole. Úžasný. Půjdu otevřít jedno USPčko. Ty kravo. 600 a jestli mi nepadne nic dobrýho, ty pičo. Takový mrtky, vole. A nevím, co teďka otevřít, tvojí to nevíš? Nevím, no. Jako zkusil bych buď ten milspec, anebo ten USPčko, nebo nevím, no. Tady je i milspec s tím, se statrakem. Tak to můžeš zkusit. Za euro, no. Ty vole, takový jebaný pes, vole. Ani jedna dobrá věc, vole. Pičo, je nejvíc seřu, vole, kreteny. Nějaká, pičo, zase mrtka za 28 centů, tak to se nevyplácí vůbec, vole. Je to do piči. A já nevím, co tady jim, co ostatní padají. Tak si nakliknu, až mu otevřu. Zkus ty obyčejní truhly, ne? Potom. Já se otevřu ještě jednou akáčku. Prosím, aspoň, ty vole, něco dobrýho. Tak to si děláš piču, vole. Taký mrtky, vole, plesnivý, vole. Jděte do kurvy, vole. Zkus ty obyčejní truhly potom dole. No tak to nevím. Jo, otevřu si nějaký, teďka se mi to ani nechce načíst, vole. Otevřu třeba i ty, i takový ty suvenýry. Ale musím najít jaký si správný, hlavně, že jim tady padají tak dobrý, ty vole. A mě hovno, vole. Jsou to skemeři zasraný, tím pádem tady to neutvírejte, radši otevřete v normálním koučku. Radši asi. Save house. Ne? Všeho, dej ten mobil do hajzlu. Všeho jsem nasranej, vole. Zkusil jim otevřít tu ty. Jsem do toho nedal do normálního koučka, vole. Nějaká mrtka, vole. Ještě jednou. Tak takový mrtky pak jako nechci, vole. Jděte do prdele a jdeme na hra. Si koupit, nevím co. Co myslíš, že si mám dát? Nevím, no, zkus třeba milspejky. Já nevím, jak vidíte, takový mrtky, ty krávo. Prodám. Já nevím, co mám prodat. Sell tuto, nechci tuto taky. Tohle fakt taky nechci. Sell. 4,30 eura, vole. Bych otevřel. Ne. Bojím se. Ani AVPčko nemůžu otevřít, pičové. Friday. Tak to bude ještě větší mrtka. To zkus, třeba tam bude něco dobrýho. Za 3 euro, ale vole. No a tak nevíš, co tam v tom je, že jo? Tak ale taky jsou tam mrtky, no. No jsou, no. Nevím, pičo, já už prostě jsem z toho nasranej, vole. Protože jsem chtěl aspoň něco dobrýho, vole. Mám totální sračky, ty pičové. Otevřu jednu tuto, vole, sračku. No, dobrý, toto. Pořád lepší, vole,
Otevřu, vole, no. Otevřu. Tak bych říkal, zkusil bych obyčejnou truhlu. No. Tak já taky asi to udělám, no. Podle toho, co mi padne. Ostatní padají ty vole, pičo, Bůh ví co, vole. Jo. A jo, tak to se vyplácí, ty pičo, to jsou... Ty jsi měl dvojnásobný profit. No, dvojnásobný. Že... Se asi snad otevřu, no tak to nebude. Já to už otevřu do těch straček, já nevím, ty vole. Když mi ty vole z toho nepadá ani nic dobrýho. Takže neotvírejte na té stránce, je to jeden velký poděl. A ani mi nepadne ten Statrak Bizon, vole. Jdeme dál. Otevřeme všechno do puto, vole. A seru na to, vole, seru na to. Mrtky plesní pičové. Kurvy, vole. Takže další mrtka. Ale skoro eurová, tak ty pičo, to jo. Se na to ještě tuty prodám a otevřu pár těch, protože to se vyplácí docela. No. Nevím. A hlavně, že tady týpko vypadnul haul, ty vole. No tak ale taky z 200 eurový, vole. Takže, toto možná prodám ještě. Tuto. A ještě otevřu tu mrtku jednu, vole. A seru na to, ty pičo, fakt na to nemám nervy, vole. Kurvy zasraný, ve. Ještě aspoň kdybych dostal něco pořádného, vole. Teďka dostanu ještě větší. Nice. To je profit. Z mrdek na větší mrtku. A... že bych ještě něco otevřel. Protože to asi nepoužiju, takže to prodám a... Máš tam 2 AKčka zbytečně. Jo. Predatora nebo Jungle Spray, nevím. Tohle. Otevřu do toho. Milspec, vole. Píčové. Nejlepší stránka se stala největší sračka, vole. Jo, tak to je, no, je to sračka, to je jedno. Prosím, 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 no, smrtka. No, aspoň ten Statrak mohl být, ty pičo. Ale tak to se mi líbí stejně. Tím pádem ještě prodám nějakou mrtku za 11 prodám, ale... Dám tohle, vole. Čo, hlavně, že jim padají takový mrtky, vole. Takový, vole, píča skemerská stránka, vole. Poslední bedna, vole. Mrdání peněz, vole. No, konec, vole. No, nazdar lidi, píča, vole.